Dnes vás seznámím s horkou novinkou a to je knížka Vikingové. Je to první díl započaté trilogie a je to dílo dánského autora Lasse Holma. Lasse Holm je dánský autor, který vystudoval grafický design a své knížky, které vždy situuje do historické doby a jedná se o takové historické detektivky, také ilustruje krásnými mapami, které sám vytváří. Vikingové je první knížka, která se objevuje na českém knižním trhu a můžeme se těšit na další dva díly a věřím, že opravdu upoutají spoustu fanoušků. Je avizováno už v našem knižním traileru, že by se knížka mohla líbit těm, kteří sledovali seriál Vikingové, ale pro ty je důležité zmínit, že knížka se oproti seriálu v mnohem liší, leč čerpá ze stejného námětu. Kniha ale mnohem lépe vykreslí Vikingy s jejich tradicemi a také touhou po krveprolití. Ragnar Lodbrok byl vikingský vůdce a také řekněme v něčem mýtická postava, kterou známe ze severské mytologie a poezie. Podle legend byl synem boha Odina a měl 5 synů s 3 ženami a jeho bytost je spojena, řekněme, s takovým nadpřirozenem. První díl trilogie Vikingové je nazván Pomsta synů a odehrává se v době, kdy 5 synů chce pomstit smrt právě Ragnara, který uhynul ve studni. Ústřední postavou celé knížky, která je pomyslně rozdělena na 6 částí, je ale Wolf, který později získává od Vikingů nové přízvisko Rolf. Wolf se s Vikingy setkává ve velmi dramatické situaci, která otevírá celou knížku a myslím si, že čtenáře opravdu vtáhne do děje a to je situace, kdy Wolf čeká na popravu přímo na šibenici, ale v tou chvíli vtrhnou do severské anglické vesničky Vikingové a začnou brutálně tuto vesnici likvidovat a jediný, kdo přežije, je právě Wolf. Důvod je ten, že ovládá jazyk, kterým mluví Vikingové a také jim posléze prozradí, že ví o tom, kde se ukrývají církevní relikvie, které by mohly Vikingové ukrást. Tato zápletka se jeví být v něčem taková možná prostá, ale tento děj se rozvine do, řekněme, historicky detektivního románu v tom, že Wolf se začíná seznamovat vlastně se zákulisím toho, že se setkal s 5 syny Ragnara a ti se přišli pomstit za jeho smrt. Dále odkrývá, že nikdo si není přesně jistý, kdo stojí za smrtí právě tohoto velkého vojevůdce, seznamuje se s řadou legend, které jsou s tímto mužem spojeny, začíná být těmito legendami lehce fascinován a do toho ještě začínáme odkrývat také jeho velmi pohnutý a záhadný příběh a tyto dvě linie se nám vlastně prolínají. Navíc knížka je extrémně, řekněme, dynamická v tom, že je vyprávěná v ich formě. Úplně úžasně zakomponovává do děje historická fakta, neboli domnělá historická fakta, která víme. A to, že se odehrává v 9. století, je o to vlastně, řekněme, zajímavější, že se vracíme tak do daleké doby a přitom ty charaktery těch postav jsou vykresleny tak autenticky, že se nám velmi snadno s tím dějem ztotožňuje. To, že je knížka rozdělena do 6 dílů, ji navíc velmi logicky chronologicky člení, takže se vůbec v ději nestrácíme. Na začátku máme rozepsány jednotlivé postavy v případě, že bychom se začali ztrácet, ale můžu avizovat, že postav není tolik a je docela snadné si vždy dané příběhy spojit s danou postavou. A velkým bonusem celé knížky je také závěrečný doslov autora, vysvětluje, jaké historické postavy odpovídají postavám v jeho knížce, také říká, které postavy si nějakým způsobem do děje přidal, či je přikreslil pro dynamičnost vyprávění. I přesto, že neholduju podle mě takovému krveprolití a brutalitě, tak na mé poměry byla tato knížka v tomto směru, řekla bych, ne tolik krutá a velmi dobře stravitelná. Naopak si neumím představit, že by tato knížka byla ochuzena o tyto vikingské divoké bitvy. Myslím si, že tato knížka může nadchnout jak fanoušky seriálu, tak kohokoliv, kdo se zajímá o historii, také ty, které baví historické romány, historické detektivní příběhy. Možná bych si troufla říct, že je pro náročnější čtenáře, protože ten sloh je lehce komplikovaný, ale o to více čtenářsky uspokojivý. Věřím, už i podle čtenářských recenzí, na které jsem narazila, že každý, kdo si knížku přečte, bude opravdu natěšen na další 2 díly, takže se nám otevírá velmi ambiciozní trilogie, kterou tímto vřele doporučuji.